Vzduchové jističe jsou naší nejnovější produktovou linií. Vyrábíme je od roku 2013, když jsme je postupně převzali z Nizozemí a ze Spojených států amerických. Výroba jističe začíná nýtováním součástek, určených pro skladbu základního mechanismu tohoto zařízení. Musí být co nejpřesnější, protože jakákoliv odchylka od předepsaných rozměrů jednotlivých dílů mimo toleranci se může projevit neúspěšnou mechanickou zkouškou. U specifických dílů se toleruje maximálně žádná celá 0,2 milimetru. Proto zde máme zkušebnu pro přesné měření výrobního materiálu, kde rozměry ověřujeme. Základní mechanismus vzduchového jističe tvoří bezmála 500 takových dílů. Jejich kompletace je přitom tou nejsložitější operací v procesu výroby. Jakmile je mechanismus sestaven, na lince je nainstalován do těla jističe, takzvaného housingu. Operátoři jej osadí dalšími nezbytnými součástmi, jako jsou měděné kontakty na připojení vodičů či cívky, které měří proud protékající jističem. Aby jistič spolehlivě fungoval, musí být vše správně zapojeno. Ověřují to testy, kterých je celkem 7.